Yasharaj je jeden ze 4 jmenovaných bohů, kteří kdy byli na Azerotě a je zodpovědný za vytvoření tzv. Energie Ša. Tahle energie se živí na negativních emocech a pochází ze země, která se jmenuje Pandaria. Zde jako jediný Yasharaj byl poražen ze všech ostatních bohů a když zemřel, tak proklel celou Pandariu svým dechem a tím vytvořil 7 známých Ša, proti kterým jsme bojovali. Tyhle Ša jsou Ša hněvu neboli Ša of Anger, Ša pochyb neboli Ša of Doubt, Ša strachu neboli Ša of Fear, Ša zoufalství neboli Ša of Despair, Ša nenávisti neboli Ša of Hatred, Ša píchy neboli Ša of Pride a nakonec poslední Ša násilí neboli Ša of Violence. Když Yasharaj vytvořil všechny tyhle Ša, tak si titáni uvědomili, že když zabijou prastarého boha, tak ničím nepomůžou, akorát věci zhorší. A proto Yasharaj byl jediný, který byl kdy poražen a všichni ostatní bohové od té doby byli uvězněni a nyní jsou pod Azerotem anebo zabití hrdinama už. Yasharaj byl jeden z nejmocnějších prastarých bohů a uctívali ho 2 rasy se jménem Enraki a Akvir. Enraki taktéž byli nazýváni bez tváří a přikazovali Akvir, což jsou vlastně stvoření, která vytvořili Angpiráž, a taktéž pod dohledem Enraki vytvořili Černé království, což byla vlastně základna neboli celé království, kde byli všichni různí prastaří bohové a taktéž element lordi, jako je třeba Ragnaros, Neptun a podobní, kteří sloužili prastarým bohům. Tohle Černé království ovšem bylo vytvořeno především pro Yasharaja, jelikož byl nejmocnější ze všech a proto jim velil. Poté co Yasharaj byl zabit titány na její výpravě v očištění Azerotu, jeho srdce bylo umístěno do truhly a chráněno Norušenem. Tohle srdce později bylo objeveno Garrushem Hellscreamem, který ho použil ke své síle a ke zničení zlaté pagody v Pandárii. Tohle taktéž vedlo, že lídři po jménem Klaxi, kteří byli posledními vůdci Mantidů, což byla rasa, která se vytvořila z Akvíru, se přidala na stranu Hordy ke Garrushovi, když jsme proti němu bojovali. Posledný Garrush ovšem poté byl poražen a s tím i srdce, které plně vysal. A společně se všemi 7 Ša, které jsme taktéž předtím porazili, Yasharaj je jeden z prvních bohů, které jsme porazili úplně. Zde ještě něco málo o Ša, co jsem ještě neřekl. A to je to, že Pandarenum se skoro i podařilo porazit sami o sobě, když Emperor Shao Hao, poslední vůdce Pandárie, obklopil úplně celý ostrov v mlze, což nám znepřístupnilo se tam dlouhou dobu dostat. A Pandareni během Shatteringu se naučili ovládat všechny svoje emoce, které měli, které jsem vyjmenoval, a malými prakticky porazili. Ale Ša byla furt ve větru, byla furt v zemi a čekala, kdy zas bude moci získat na síle. A to, jak můžeme vědět, se stalo s přistáním Aliance a Hordy, kdy jsme objevili město Pandaria a jejich ostrov Pandárii a nekontrolovatelné lidi a orkové, kteří neměli žádné ponětí o téhle energii. Shao Hao byl vlastně jeden z jediných Pandarenů, kterým se podařilo ovládnout všechny Ša a všechny emoce až na jednu, a to byla Ša píchy. Ale to si vysvětlíme v jeho příběhu. Pro teď víme, že Yasharaj a všechny Ša už byly poraženy a neměli žádnou šanci se vrátit, pokud samozřejmě Blizzard něčím nepřijde. A je zde o jednoho prastarého boha méně.